Tohle je náš sponzor. Všechno začíná dnes s Českou spořitelnou. Už 200 let. Děkujeme. Tenhle podcast vznikl dřív, než Ivana Tykač prozradila svůj slavný recept na nedostatek bydlení. Ale na byty se dostane, nebojte. Tohle si myslí. O domově? Já jsem vždycky byla doma, tam, kde jsme delší dobu bydleli. Narodila jsem se tady, mám to tady ráda. O sámošce a manželství s Pavlem Tykačem. Jsme vydražili ohromnou sámošku. Já jsem tam prodávala pak rohlíky. Já jsem vychovaná asi jako řádná manželka. Přistoupila jsem k němu do letadla a on mě požádal o ruku způsobem, tak by bylo dobrý, kdyby jsme se vzali. O pravdě. Je to pak rozčílí, není to pravda, já jsem taková ta pravdoláskařka. Miluju svoji pravdu samozřejmě. O biznisu a bytech. Jak je vlastně velký váš realitní biznes dneska? 2,5 miliardy. Muž se vždycky zlobí, že my těch nemovitostí máme dost. Já si to nemyslím. O ženách samoživitelkách. Protože jsem sama měla zkušenost, jak je to složitý, když jste v konkurzu, máte 3 děti a vlastně nevíte, co zítra bude. O roli ženy a muže ve vztahu. Si musí především uspokovat svoje cíle a hlavně si myslím, že by měly být řádně definovány. My jsme si to definovali asi 2 roky potom, sepsali jsme to a máme to v trezoru. O štěstí. Jste teď v tom vztahu šťastná? Já si myslím, že člověk nemůže být permanentně šťastný, protože by si pak vůbec neuvědomoval, že je šťastný. O Bohu. Já věřím v nějakou energii. Jsem katolička, jsem pokřtěná. Nemám katolicismus ráda, jsem vůči němu opravdu zásadně vyhraněná. Modlila jste se někdy? Bože, dej mi parkovací místo. A taky o prezidentství. A já o tom opravdu zatím neuvažuju. A to zatím se mi tam líbí. Teď o tom neuvažuju. Ahoj, já jsem Petr Šimůnek, vítejte u mě doma v obýváku v Nerudově ulici. Tohle je podcast Všechno začíná dnes. Podcast o úspěchu, cestě za ním a taky ceně, kterou za úspěch platíme. Podcast o zlomových okamžicích v životě. A můj dnešní host, nebo by se řeklo hostka, no je to prostě skvělá žena, jedna z nejvlivnějších žen Česka, má za sebou v životě těch zlomů spoustu. Ivana Tykač. Dobrý den, Ivano. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ivano, díky, že jste přišla, to je první věc. Druhá věc, vy jste v poslední době dala strašnou spoustu rozhovorů, jak jsem se díval při přípravě. Píšete komentáře, jste strašně aktivní. A já bych to dneska chtěl otočit. Já bych se chtěl dostat k tomu, protože vaše názory teď jako česká společnost zná. Ví o Solvu, vašem institutu, ví o studii odolnosti, ví o roli žen a tak dále a tak dále. Mě by ale zajímalo, jak jste se k těmhletěm názorům vlastně propracovala. Kdo je Ivana Tykač? O to se budu snažit dneska. Jestli se mi to teda povede. Já možná začnu tím, co vás teď definuje, a to je vaše příjmení. A já bych chtěl vědět, do jaký míry vás to vlastně definuje, že se jmenujete Tykač. Jestli to je nálepka, nějaký šuplík, kam vás lidi strkají, že to je prostě manželka toho miliardáře. Jestli to je výhoda, jestli to je nevýhoda. Vy jste řekla v jednom rozhovoru, že to je nevýhoda, že vám to komplikuje život. Jak vám to komplikuje život? Tak můj muž je vždy spojen s něčím. Každý jsme spojen s něčím, ale tím, že on je známá osobnost a obecně tak trochu kontroverzní, hlavně dřív, tak si myslím, že všichni se vždycky na mě dívali skrze něho. Na druhou stranu já jsem se nechtěla jmenovat Tykačová. Za prvé, kvůli tomu, že jsme hodně bydleli, žili a žijeme v zahraničí. A to vždycky prostě, co to je prostě jiné jméno, jiný člověk. Ale dobře, fajn, ale já jsem prostě nechtěla být ta ová. A to mám z domova, protože to je koho čeho čí, že? Přivlastňovací. Je to taky přijde divný. Takže jsem chtěla být za sebe a tak chtěli jsme se jmenovat všichni stejně, takže Tykač. No a přináší vám to příjmení, ať už se přechyluje nebo nepřechyluje, výhodu nebo spíš nevýhodu? To já si myslím, že se nedá takhle říct. Na první dobrou, když jsem slyšela vaši otázku, tak bych řekla nevýhodu. Mm-hmm. Je to okamžitá škatulka. Právě. A z té škatulky se dostávat není úplně jednoduchý. Na druhou stranu já jsem si zvykla tím, že jsem s tímto jménem spojována léta letoucí, nejenom posledních 20 let, tak nebo od té doby, kdy vlastně se Tykač jmenuju,
tak jsem se s tím setkávala a člověk si na to zvykl. A mě to asi úplně až tak moc nevadí, protože moje rodina, můj otec vždycky byli prostě v tom smyslu něco v té společnosti zvláštního, divného. Můj otec byl extrémně pracovitý a vždycky vlastně tím pádem vyčníval. A tudíž, no to je ta chaloupková, tak to je ta tykačová. Já jsem na to byla zvyklá. Já jsem na to zvyklá, takže mě je to vlastně asi dneska jedno. No ono to není jakákoliv škatulka, je to žena miliardáře a to jako ještě podle mě je takový definiční, že vlastně vy nemusíte nic dělat, za prvé neumíte nic dělat, když jste žena miliardáře, že jo? A to mi připadá jako, že to může být pro vás komplikace, protože vy jste všechno možný, nejenom žena miliardáře. Mně to asi vůbec nevadí. Nevadí? Mně je to prostě jedno. Nepřipadalo vám někdy nespravedlivý, že právě vás do této škatulky někdo hodil a přestože vy jste udělala něco velkého, tak říkal, no to je jasný, dítě je to Tykačová. Ale já to nedělám pro veřejnost, já to dělám pro sebe. Teď můžu vypadat jako naprosto sobecká, ale mě to uspokojuje, já dělám ty věci ráda a vlastně asi nepotřebuju tak velké halo. A to, že teď je o mě více slyšet, tak je způsobeno určitě tím, že můj muž se především rozhodl, že chce strávit hodně času tady v Čechách, má tady přátele, máme tady spoustu dětí, které se vrátily ze škol zvenku. Řekněme, že máte dohromady 8 dětí. Ano, a z toho vlastně už máme dneska jenom 3, které ještě chodí do školy někde. A ty ostatní žijou tady v Čechách a mají svoje děti, takže máme vnoučata a to je taky zábava a taky nějaká zodpovědnost a my se chceme trochu jim věnovat a chceme být s nimi. Takže to je důvod. A vaše aktivita z posledních týdnů, měsíců, já jsem teda při nějaký rešerši napočítal přes 1000 článků od roku 2012. Fakt? Z Newtonu to tak vyleze. O všem možném, ale ta kadence, jako se zrychluje ty poslední měsíce s vašimi komentáři o církvi, o české společnosti, o odolnosti, o roli žen, co já vím, co všechno, souvisí s tím, že chcete českou společnost spolu s vaším manželem nějak změnit nebo ovlivnit nebo udělat něco. Já bych chtěla, aby se tady dobře žilo. No to my taky. Tím, že člověk stárne a máme spoustu zkušeností, víme, jak se život vyvíjí, kam svět dneska kráčí, tak si umíme představit, co se všechno může stát. A já jsem teda naprostý expert v budoucích řešeních a možných, co by se mohlo stát, kdyby... Malujete na zeď jako čert? Maluju na zeď, já maluju na zeď, jsem s tím úplně posedla. Takže já si vytvářím určité obrázky, co by všechno mohlo být. A tím, že máme dětí hodně, a nejenom, že hodně, ale prostě my je opravdu jako hodně máme rádi a snažíme se, aby se jim žilo dobře. Tak jsem si říkala, že bych ten čas mohla věnovat něčemu, co by ještě ovlivnilo tuhletu společnost. Otázka, která se nabízí, jste to sama říkala na začátku, že nepřechylujete jméno mimo jiný kvůli tomu, že hodně žijete v zahraničí, ve Švýcarsku, všude možně po světě, nebudem to jmenovat. Jste tady doma, nebo kde jste vlastně doma? Já jsem vždycky byla doma, tam, kde jsme delší dobu bydleli. Takže začalo to, bydleli jsme rok ve Španělsku, 7 let ve Francii, ve Švýcarsku. Takže mám to tam, kde zrovna jsem, mám tam všechny svoje věci, mám tam svoje místa, kam chodím, svoje restaurace, já miluji chodit do restaurací, svoje lidi. Myslím si, že mi to nevadí. Já třeba minulý týden jsem byla teda na výletě s mužem. Jsme byli v Paříži, super, ale tento víkend letím do Švýcarska, protože dcera má volno, která tam chodí na boarding school, takže budu s ní. Příští týden letím do Londýna, protože moje další dcera startuje poprvé, hraje polo a nasadělí. Takže je to asi fakt je jedno. Takže neřekla byste, že doma je tady v Praze, v Česku? Na druhou stranu... Narodila jsem se tady, mám to tady ráda, je to fajn, mám tady spoustu známých, mám tady kanceláře, mám to tu ráda, ale nemůžu říct, můžu vlastně až přijedu teď v sobotu, nebo v pátek, až přijedu domů do Švýcarska, tak... Tam jste doma taky? Jsem tam doma taky. Právě když jsem sem teď jela, tak jsem si objednávala co všechno, že prostě bych chtěla, aby mi zatopili a tak dál. Takže jsem tam doma.
Jak jsem mluvil o tom, že jsem dělal tu rešerši, tam bylo spousta článků, tak pro mě tam bylo taky pár bílých míst, kterých bych jako dneska rád doplnil. A pokud by ty otázky byly moc na vás, tak to jenom prostě řekněte. Ale navazuju na to, o čem jsme se bavili, jestli vám nevadí, že vás někdo škatulkuje, jako to je ta miliardářová žena, přestože toho sama děláte spoustu a jste osobnost sama o sobě. Tak jak jste se s Pavlem Tykačem vlastně seznámili? Jak jste se dali dohromady? To je hezká otázka. My jsme se potkali, představte si, v roce 1990. Já si ten rok pamatuju, to už mi bylo roky dost. Ne, to nám nebylo dost, to jsme byli mladí, krásní a úžasní a plní elánu a očekávání. Tak to mě bylo asi o rok víc. A já jsem šla navštívit svoji sestřenici a Pavel tam tehdy přidělával nějaký počítač. Mm-hmm. Tiskárny a tak Takže vy si ho pamatujete ještě z té doby? Sám zapojoval počítače, přesně tak. Já už se ani nepamatuju, jak se ta firma jmenovala, takže takhle dlouho. Vicomte, ne? Vicomte, ano. Mm-hmm. Aha. A jak jste se potom dali dohromady, protože to bylo asi první setkání? Co se teda ptáte fakt na úžasné věci. Myslím si, že si chtěl koupit ode mě dům a já jsem pak si koupila od něj počítač a myslím si, že tak nějak to vzniklo. Aha. Dům si nekoupil. A vy jste já si jsem si koupila počítač. To znamená, že byl dobrý obchodník vždycky. Byl výborný obchodník vždycky, přesvědčivý. Co jste na něm viděla, co ještě ostatní neviděli ve chvíli, kdy montoval ten počítač? Ježiš, teď moje jedna z mých kolegyní je paní Paroubková. Je úžasná a mně se strašně líbil její bonmot. Sexy mozek. To si pamatujeme bohužel všichni. A to já jsem vám teď chtěla říct sexy mozek, ale můj muž má taky sexy mozek. Je neskutečně chytrej, skvělej a vždycky, když já mu vysvětlím nějaký svoje úvahy, tak on fakt vždycky dokáže přidat ještě nějakou jinou. Fakt skvělou. Ale vám to docela dlouho trvalo, než jste se dali úplně dohromady. No tak my jsme oba dva složití. Tím to je? No tak měli jsme svoje závazky a jsme složití. Bylo v tom vašem vztahu někdy, a to se vracím zpátky na začátek, jako to, že jste si říkala, ale ten mě zastíní a nebudu potom vidět? Ne, já jsem vychovaná asi jako řádná manželka, protože ta moje maminka byla katolička, takže vždycky jsem měla v hlavě někde vzadu, že je fajn, když ten muž je fakt skvělý, je fakt dobrý a mě to nevadí, já jsem na něj pyšná. Ale vy nevypadáte jako submisivní žena, která by jako se zařadila... No ale snažím se o to. No to vám i věřím, že se snažíte, ale fakt tak nevypadáte. Ne, já si myslím, že je to fajn tak, jak to je. Změnil se hodně váš život po té, co jste se připojila k Pavlovi Tykačovi? Tak asi jsem začala zcela určitě být centrem pozornosti. Ale obecně já si myslím, že mám víc práce než dřív. Vadí vám to, že jste centrem pozornosti? Já si to nepřipouštím. Já třeba skoro nečtu noviny. Kvůli tomu, abyste se nedočetli něco, co se vám nebude líbit? Je to pak rozčílí, není to pravda, já jsem taková ta pravdoláskařka. Takhle to přece nebylo, takhle jsem to nemyslela. Teda poslední, co bych od Ivany Tykač čekal, že řekne, že je pravdoláskařka. A to miluju svoji pravdu samozřejmě. Jak to bylo. Tak. Ale to heslo pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí máte ráda, nebo ne? Mám, moc se mi líbí, já jsem romantická. Kdo byl vlastně Ivana Tykač, než se spojila s Pavlem Tykačem? Tam se právě chci dostat vlastně. Co jste předtím dělala? Protože to jsou ty bílý místa, které já jsem nedokázal úplně dohledat. Začalo to tím, že jsem si koupila se svým mužem současným, jsme si koupili, vydražili jsme v malé privatizaci, jsme vydražili ohromnou sámošku plus nějaký nemovitosti v Říčanech. Čekajte, s Pavlem Tykačem? Ano. Malý privatizaci, to se píše rok 1994. No, ano. A to... My jsme spolu podnikali nějakou dobu. Vidíte, tak bílý místa se zaplňují, skvělý, takže ano. Vy jste koupili samošku. Ano, my jsme koupili sámošku, já jsem tam prodávala pak rohlíky. Tak teď jsem úplně perplex, protože tuhle story jsem fakt neznal. Jo, rohlíky a chleba v neděli odpoledne ve 4. A to jste koupili s tím záměrem, že ji budete provozovat? Tak my jsme ji vydražili a já miluju ty nemovitosti, tak já jsem ji chtěla zrekonstruovat a chtěla jsem ji dát dohromady, takže jsem tam asi rok opravdu působila. A pak se s ní stalo co? Já jsem ji potom prodala. Prodali jsme ji. A jak potom vypadal váš biznes dál? Já jsem se věnovala hodně nemovitostem. Potom jsem spoluvlastnila stavební firmu, proto miluju stavění. Můj otec celý život stavěl.
Takže To jsem si přečetl, že měl rád cihly a že vy jste je podávala z toho, jak se to jmenuje? Z valníku. Z valníku. Ne, stála jsem vždycky, on byl na tom valníku, já jsem byla nahoře na páse a chytala jsem ty cihly. Jo. Takže tam vznikla vášeň ke stavění. Tam nevznikla, ale pak to vlastně přišlo. Prostě když něco tam máte vášeň v krvi, ještě nebyla. Ne, když máte něco v krvi, tak potom jako ono to přijde v čase. Takže miluju stavění. Co byl první dům, který jste postavila? My jsme stavěli už s mým otcem dům, který dodnes vlastním, asi trochu taky z nostalgie, takže náš rodinný dům v Klánovicích. A potom dům, který jste postavila pro biznis? Rekonstrukce. Já dělám rekonstrukce. Praha 4, tam jsem zrekonstruovala jeden dům a potom už dál. Pak jsem dělala dlouhou dobu byty. Já bych jenom ten biznis chtěl pochopit. Jak je vlastně velký váš realitní biznis dneska? Nebo ten v jakých číslech to chcete? Chcete v číslech nebo? Always bring the numbers, říkal můj bývalý zaměstnavatel Steve Forbes. Myslím si, že něco kolem 2,5 miliardy. Obratu? Ne, majetku. Hodnotu. Obratu kolem 200 milionů. Kolik je to bytů? Dneska jsou to nemovitosti, jako domy, byty, různé věci. A střídá se to, protože něco zdevelopujeme, něco prodáme, něco si necháme. Je něco, co byste vypíchla, něco, podle čeho bychom mohli ten biznis poznat? Nějaký projekt, na který jste hodně pyšná? Já mám tu smůlu, že v okamžiku, kdy ty projekty skončí, kdy máme rozhodnutí o užívání stavby, kolaudaci, tak pro mě ten projekt přestane existovat. Vymažete ho z paměti? Absolutně. Miluju Maltéské náměstí stále. To je, a tam máte něco? Tam máme na Maltéském náměstí, vlastníme celý dům a teď ho pronajímáme. Jako pronajímili jsme ho celý, protože tam někdo provozuje svůj biznes. Ale jako no mercy, žádná nostalgie. Ne. Tohle jsem postavila, tohle jsem si vymyslela. Ne. Možná, že to mám trochu v interiérech, protože obzvlášť, když tam pak ještě bydlíme, když to vlastníme, a muž se vždycky zlobí, že my těch nemovitostí máme dost. Já si to nemyslím, mohli bychom mít víc. Jako rodina. Jako rodina. A tak tam jako chodím a vlastně je to trošku otrava, protože pak pořád pracuju. Protože chcete něco zlepšovat. No jasně. Já mám rád jednu otázku, která se nabízí ve chvíli, kdy nevíte jako moderátor, na co se zeptat, jo, jako biznisový. Ale já tady mám celou řadu otázek připravených, ale tady to se mi fakt líbí. What makes you busy right now? Co vás teď nejvíc jako zaměstnává, co vás budí ze sna? Tak je konec školního roku. Musíme udělat s dcerou zkoušku z českého jazyka. Takhle to prožíváte? Já to prožívám vždycky, protože ona se to nechce učit. A skoro fakt jako mluví česky, ale mizerně. Aha. Takže tvrdý i měkký i... To je nightmare. Tak to je ta noční můra. Tak to je moje noční můra. Přijde to, myslím si, že 20. A co vás nejvíc zaměstnává v biznesu teďka? V biznesu, tak teď jsme vzdali jeden docela velký obchod, protože fakt se řídím tím, že si dáme racionální cenu. Protože vyděláváte vlastně tím, že dobře nakoupíte. A už nejsem dneska tak zamilovaná do těch nemovitostí, že se zamiluju do nemovitosti a prostě chci tu nemovitost zrekonstruovat a vidím je teď, v jakém je stavu a pak ji vidím na konci, protože už to vidím, jak to bude úžasný. A v tom okamžiku vlastně je to boj a vy tu nemovitost chcete koupit a ten člověk za každou cenu a to je to nejhorší, co se může stát. Já samozřejmě tak jako malá holka někdy si říkám, no tak já si to nechám a ono přijde inflace a v čase se to rozplyne. Tak ale to opravdu nedělám. Takže jsme si dali jsme si cenu a samozřejmě, že jsme ten systém nemovitostí, ten package jsme nedostali. Protože jste se rozhodli, že za tu cenu to nechcete. Přesně tak. Vy jste studovala vysokou školu ekonomickou, kde umíte počítat. My jsme se mimochodem museli potkávat jako na té vysoké škole ekonomické, protože jsme o rok od sebe a já jsem ji dělal, myslím, že ve stejnou dobu. Ale teď, aby jsme jenom vás nehladili po vlasech, tlesknutí znamená, že tady to končí, ale nemuselo by. Stačí, když si nás předplatíte na herohero.co/všechno začíná dnes a můžete se dodívat na to, co všechno Ivana Tykač říká. Jak se seznámila s Pavlem Tykačem, proč pracovala v samoobsluze, co si myslí o české společnosti a o Bohu. To všechno se dozvíte, když se dodíváte a na to si nás musíte předplatit. Kdy si nás máte předplatit?
teď. Teď. Prostě teď. hero.co/všechno začíná dnes. Tohle je náš sponzor. Všechno začíná dnes s Českou spořitelnou. Už 200 let. Děkujeme.